Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou tři v jednom. Já jsem vás představil jako tři v jednom, ale tak teď bych vás představil jmenovitě a každou, když přečtu jméno, bych požádal o něžný úklon hlavou, aby to divákům bylo jasné. Takže Veronika Architeva, nebo Architěva správně? Architeva. Architeva? Architeva, no. Správně, ale Architeva. To je v pohodě. Když jsem si vzala svého manžela Architeva, jsem ho měla do doby naší svatby uloženého v telefonu jako Architěv. Takže stejně. Takže vlastně to... Martina Pártlová. Dobrý večer. Dobrý večer. A Nikol Štíbrová. Dobrý večer. No, my jsme vás sem pozvali jako tři v jednom, je to správně? V jednom? Ano. Jo, mluvím o tom, že je tři v jedné taky. Ne, to je jiný pořad zase. To je jiný pořad. A vy vlastně děláte pod touhle značkou takový svoje YouTube nebo takový videa. My tady se podíváme na ukázku jednoho, na to mě zaujalo, že to je vlastně parafráze na Prostřeno, což je program této stanice, oblíbený, a vy to tady tak parodujete. Myslím, že jsem velmi společenská, míru milovná, občas jsem teda agresivní velmi a lehce asociální. Aha, no tak to nejím. Velké překvapení jako hlavní chod. Jo, to znám, to u nás děláme taky často. Dneska bych si nedala nic, jenže to nejde. Takže si něco dám, ale jestli to s ním, to nevím, spíš ne. Takže Prostřeno, tak to nám zatím začí také vidět, že to je inspirovaný tím pořadem. Ale tak to tak je většina toho, co děláte, ne? Že to je inspirovaný tím, co se kolem vás děje, nebo v okolí, nebo... My se tak snažíme vlastně čerpat ze svých vlastních životů a dělat si legraci hlavně sami ze sebe a pak se teda i troufáme dělat legraci z někoho jiného, no. Ale větší srandu máme z těch ostatních, samozřejmě. No to tak bývá, to tak bývá. No a jak k tomu došlo, nebo kde byla ta iniciace toho nápadu? Jedna přišla za druhou, nebo všechny tři vás to napadlo při nějaké příležitosti? My jsme kdysi dávno letěli s holkama na Floridu a tam jsme si natočili už jakoby Vytřeno se to jmenovalo. Aha. A pak jsme pilot, takovej vlastně. Takový pilutek a dali jsme to na Facebook. A oči, jako by mělo to docela sledovanost. Asi tři lidi to viděli, ale když jsme jim to tak naše řekli, že tak půjdeme, jsme se rozhodli. Ohlas to má, no. Ohlas to má, takže proč? A jaký to má ohlas ve vašem soukromí potom? Myslím, no já nemám třeba už 8 let chlapce. Takže se dá říct pozitivní. Jo, je to super. Máte klid na tvorbu. Ano. No tak možná jste náročná taky, že jo? No to se mnou už. No. Ono, kdo hledá, najde, víte? Aha. No. A vy, dámy, vy to máte jaksi v pořádku? Tak teď se to hodně přizpůsobuje mně, protože jsem si tak jako porodila. Vy máte miminko, že jo? Máme miminko. No. A jak je starý teď miminko? Tři a půl měsíce. Tři a půl měsíce, no tak to je přestávka trošku, ne? Já jsem si právě pořídila miminko, abych se jich na nějakou dobu zbavila, ale nejde to. Už porodnice za mnou byly a plánovali další videa o šesti nedělí a mně nepřišlo nic z toho vtipný, co mi zrovna říkali. Tak to mi to většinou nepřijde vtipný, co my říkáme, ale... My jsme chtěli natočit původně něco úplně jakoby přímo z porodního sálu. Sálu, no. A to nám teda neprošlo, nevím proč, ale... Jste mohli udělat nemocnici 3, nebo něco takového, no. Nebo sanitku, nebo nějaký... Já jsem šla právě na císařský řez a Martě přemýšlela, že by jakoby vytahávala spoza té plachty jako dítě z třeva a tak, a jako... By to, pak tam vraceli spát. No, že by to byla jakoby legrace, no, tak... No a tak vy, když máte teďko tříměsíční miminko, no tak to budete muset dámy si obejít asi bez kolegyně chvíli, ne? No, netočíme, no. No, netočíte. Už jsme dlouho není se natočili. A vy to točíte na mobil? Ano. Jo? A tam třeba, pokud jde o ten vizuální design, to máte taky nějaký názorový pnutí, nebo to někdo rozhodl? To necháváme rozhodl... na Verunce. Ano, od toho je Verunka, já tam pnutí žádný nemám, já tomu prostě nerozumím, takže
Já tam prostě hraju opravdu většinou. Veškerý pnutí je vlastně Verunka. No, dobrý, no. Takže to točíte vy jako... Ne, já tomu taky nerozumím, ale jak mám jakoby, tak jako zvláštní pocit, že tím, že můj manžel je z branže, a ano, tak jako vždycky se ujmu toho foťáku a někam ho, teda tý kamery a telefonu a někam ho dám. No a pak jim říkám, že jsou... A pak jim říkám, že jsou mimo kantnu a... Jo, tak co jste doma slyšela, to jsem doma slyšela, ano, takže předpokládám. No. No tak ale někdo to tam bez musí být tři, to najednou dělat nemůžou, že jo, to musí dělat vždycky jenom jeden. No a potom, když se to stříhá, to taky se dohadujete všechny tři, nebo to děláte vy taky, že máte toho muže, tak ne, to krátíte vy jako... Stříhají většinou holky, protože já už jsem starší ročník, takže já tím počítačům moc nerozumím, ale kecám do toho. Snažím se do toho kecat. Většinou se tam sama sebe nelíbím, tak prosím holka, ať to vystříhnou. Prosím vás, co to znamená těm počítačům nerozumím? No, že s tím, no, já si dokážu poslat mail, přijmout mail a maximálně se podívat na Facebook. A nebo to aspoň tvrdí, ono to je docela vyčúraný vlastně nám říkat, že s tím neumíš. No ne, tak ale jako to, co jste popsal, na to vám stačí mobil. No, ale to v tom se stříhat nedá úplně, nebo jakoby... Jako dá, ale blbě, že? Takhle my prostě už míříme samozřejmě vejš a jo, už prostě se snažíme stříhat v počítač, no. Jako postupujete dál a dál. Chystáte možná bude se, mít střižnu někdy i třeba. Chystáte se na nezávislou produkci, o tom neuvažujete, že byste... Tak vy máte svůj kanál? Ne, my máme jakoby Facebook, tři v jednom. Tři v jednom. Nemáme, jakoby nejsme na YouTube, tam se to dává až nějak posléze. A když nám dají ty lajky na ten Facebook. No. Až když vám tam nazbíráte lajky a pak to dáte. A když už to nepokračuje dál, tak to dáme. Tam teda i nějaký blázinci nabídli, aby jsme natočili film jako tři v jednom. Tak jelikož jsme ještě pořád soudní, díky bohu, tak jsme to odmítli. Kde vám to nabídli? Než vzniklo teď ty youtubeři, jak jsou. Tak asi to mělo být něco podobného. No ale vy, když sbíráte ty lajky, tak se díváte, kolik jich je, jo? Kolik je rekord? Ty jste nás zaskočil trošičku. Ne, na Asim tom prostřenu, co jste tady pouštěl, tak to bylo kolik? Nevím, tři miliony? No to je sledovanost, ale... Ale lajku... necháme tě při tom. 3 miliony lajků jsme měli, Verunko. Jo. No ale právě když jako jste herečky taky, tak na druhou stranu to někdy může být inspirace i pro to hraní, ne? Že byste si na základě toho třeba udělali ještě nějaký jiný koncept. Jaký myslíte? No to je na vás, já vám ho vymýšlet nebudu. No to bychom asi ani nedokázali splnit, ale... Já nehraju jako jinde. Ne, já... Nám trošku jako chybí jako ambice, si myslím, všem třem. Ne, mě ambice ne, tak nechybí, ale... Ambice nechybí nám dvou, ne. Jo. My trošku tahneme jako k zemi. Ano, oni mě tahnou k zemi a já bych jako furt točila a vymýšlela něco nového a někam jako takhle a ne, ale snažím se to respektovat, nebo jsem se to už po... Ne, jak jste na to přišli, že nemáte ambice? My máme fleky. No, my hrozně jako flekatí, my jsme nervózní a s tím se točit nedá. No ale to můžete být flekatý ambiciózní. Ne, jako. To prostě to strašně věcí zkazí. Jako. A vy to říkáte tak pyšně, že nemáte ambice. No. To je taková Já jsem na to pyšná. To je taková česká pýcha. Jste na to hrdý? Já jsem na to hrdá. Kdybych ty ambice měla a furt se nic nedělo, tak bych možná byla zklamaná. No. Tak když ty ambice nemám a... Já bych měla... A vy si nás pozvete do pořadu. Nebo ono se dělá ambice, nemá, jsem skromnej, pokornej, laskavej, že jo. Jsem netalentovaný třeba spíš a nebo než tak. Pokorný. Ne, tak ale je pravda, že ambice je tak stejně normální, jako cokoliv jinýho. Já mám ambice v něčem To ještě trošku jiným, i malinko takhle ještě říkat, že byste mi pomohl s tím pozbudit, trošku. No, já děkuju. Ne, tak já vím, že já nepozbudím, dámy jsou pevně jaksi usalašený v těch svých postojích, že jo. Ano, já mám ambice třeba ve zpívání. Třeba Marek tady ztracený složil písničku, že ho bolím. Vám? Ano. Opravdu? Ano. Prosím vás, a kde vy, odkud vy se znáte, tak... To bych neříkal. Odkud se znám? Proč? Já nevím, já myslím, že... No, my taky. Že asi... Já nemám mikrofon, tak já to nemůžu říct, tak teď ty. Že asi z nějaký hospody, ale... Marek mi celkem často jezdil, já pořádala takovou benefiční akci a Marek tam koncertoval. Jo, často. Takhle, čili vy jste starý známý vlastně. Ano, my jsme starý známý. No, mladí známý. To jste neřekl ani. On se mnou nerad klubí. Nechtěl prozadit. To jste neřekl, že tady máte takovouhle schůzku.
svět je malej. Promiň, já jsem jenom... Tady nic neumí. Ale to... Musíš vedle. Oni totiž Markovi vzali mikrofon, aby byl pro vás tři. A protože přijde ještě jeden host, tak nám nějak došly mikrofony, to víte. To známe. To znáte? Ano, to známe. Ale to, kdybychom věděli tohle, abychom nakoupili mikrofony, to já nevím. Mně nikdy nenapadlo, že se také dobře znáte. A dobře se znáte, dobře jak se je vidět, že jo? No ne úplně dobře, ale dobře. Jako... A byla jste i v Rudě někdy se podívat? A byla, ale ne za Markem. Já byla za Markem v Rudě. Já si tady super. Připadám jako jedinej kreten, či nebyl? Vždyť vás vrátili od těch hranic, že jo? Vy jste taky byl. Mě vrátili no. Z Rudy akorát. No. Já když jsem šel do Rudy, tak mě vrátili tam. Čili vy jste všichni z Rudy, vy jste nebyla v Rudě? Byla liže. Byla. Ne, Veronika chodila s Rudou z Ostravy, to je zase něco jiného. Vy jste chodila z Rudy. Ruda byla v ní. Ale já je seznámil. Ano, jo, ještě k tomu. Ano, my jsme se seznámili. Já z Rudy jsem seznámil Rudu. Ne, my jsme byli v nějakém pořadu vaření, byl tam Marek a byl tam Ruda, nebo Michal Kavalčík a takhle. Já si ten večer vybrala Michala. A ne Marka, jo. A ne Marka, je to divný, ale... No. Čili vy jste nebyla v Rudě, byla jste tam, ale pak jste žila s Rudou nějaký čas. A... Ruda je v každém z nás. ale ve Verče byla asi nejčastěji. Promiň. To vystříhněte, prosím. To prosím vás. Tohle je jediný, co tam zůstane. Všechno předtím a potom budeme. Tady dneska tenhle díl zachránila Ruda, hele. Mě v životě nenapadlo. Když jsem tam tenkrát jel, že to bude klíčový moment jednou. Já si teď připadám úplně jako umenčený. Protože já si tu Rudu ani nevybavuju. Tak já tam nebyl asi 30 let. Přijďte, přijďte. No teď se mi to zdá, že už je pozdě. Tam jak blbec poslední přijedu. Všechno, v Rudě už všechno bylo. Bordely jsou pryč, holky odjeli, hele. A já přijedu na co, jako. Teda, že bych jako Šíkula šel nakoupit z vaší fakt. Čili vy jste Ruďačky vlastně. Dá se to tak říct. Ne, neuvěř, to bych v životě nevěřil, to je opravdu malá země tady. Abyste to vynahradila aspoň Rudou z Ostravy. Železná Ruda z Ostravy, to je hrozný. A nechtěli byste dámy natočit něco v Rudě? Nabízí se to. Můžem, no. No, Marku. Mohli byste u Marka, byste tam mohla vzít Rudu? Ne, něco od Mekáče. Mekáče tam nemáme. Ne, nemá. Nemá no, na to, on vozí do Plzně, ženu. Jo, Plzně. My jsme to vzali cestou. Nebo ženu vozí za odměnu do Plzně do Mekáče. Jsme to slyšeli. No, když má nakoupí, nanosí mu topení na zimu, tak on ji vezme potom. Nanosí brikety ona, on ji pak vezme do Mekáče. Dělá z ní princeznu, říká. Jo, jo. Ona má pusu od horčica, díky. To jsem neměl potuchy, co se všechno může na Šumavě dít. Jak bych řekl, to už je Německo. Ne, tak tam... Taková sranda, co? Tam je středobod všeho. No a ještě ten název tři... V jednom. Jak jste na to přišli? Já... Mě napadlo teď po té Rudě. To by bylo jeden ve třech. Tak to necháme tři v jednom. Ona se nám černák rozjela.
Máme tady dost plno, ale nebojte se, děvčata, přijdou další hosté. Super.